Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Líbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. Dneska bych vás chtěl seznámit s takovým možná zajímavým místem. Jsem na severní Moravě u silnice mezi Dětřichovem a Lomnicí. A to, co vidíte za mnou, je památník na koncentrační tábor. Nevím, jestli to je každému úplně známý, ale i na území dnešní České republiky tak jsme měli koncentrační tábory. Konkrétně tenhle ten byl přímá pobočka tábora Osvětím. Byli tady lokalizovaní ruští zajatci. Podle těch historických pramenů, a jsou tady potom i nápisy na tom památníku, tak tady bylo ubitých asi 330 rudoarmějců, prostě ruských vojáků. Ty prameny samozřejmě historicky se různí, ale bylo tady ubytovaných, nebo jak to říct, lokalizovaných na práci zhruba kolem 900 těch ruských zajatců. Teď jsem změnil místo, abyste viděli takovou zajímavost. Tam za mnou v lesích je takový barák velký a to je vlastně pozůstatek po ruským vojenském prostoru, který tady byl za komunistů. V České republice byl tam, nebo v Československu tehdejším, byla tam obrovský sklady letecké munice, bylo tam překladiště jaderných zbraní pro útvar vlastně raket ruských, které byly dislokovány u Libavé, která je tady kousek, několik kilometrů. A ten koncentrační tábor vlastně vznikl, aby tady byly pracovní síly ještě za války pro Němce, kteří vlastně už ten vojenský prostor tam za mnou začali budovat. A to je v podstatě stručná historie tohoto místa. Já vám dám vlastně, někde tady vám dám GPS souřadnice, abyste se případně mohli podívat na mapu. Jsou tady okolo nádherný lesy, na běhání, na kola. Do toho vojenského prostoru se dá jít, ten už je dávno zrušený, co odešli Rusáci. Proč hlavně jsem vlastně jakoby teďka přijel senka do tohoto místa, který pokládám za takový pietní. Já jsem měl včera setkání s jedním zákazníkem a kromě nějakých věcí, které jsme spolu vyřizovali, tak jsem od něho dostal dárek. Ten dárek mi vůbec neudělal radost. Řeknu vám proč. Když jsme dojednali to, co jsme měli, tak chytl do kufru auta a vytáhl tady ten kanistr. Ale říkal, že prostě já jsem takový militární nadšenec, že mi ho teda dá a ať si s ním dělám, co chci. Já jsem ten kanistr chytl do ruky a zjistil jsem, že je to vlastně válečný kanistr jednotek SS, vyrobený firmou Sandvik. Možná je to takový kousek historie, nad kterým by zaplesal kdejakej druhej nadšenec vlastně do historie druhé světové války, ale mi to teda moc radost neudělalo. Vy, co moje videa sledujete pravidelně, tak víte, že trošičku se zabývám magií a samozřejmě nechci zase tady nějak rozjitřovat nějaký vášně, ale jezdím poměrně často několikrát do roka vlastně do Osvětimi, do Osvětimi Březinka, což byl vlastně hlavní tábor, který měl na sebe přidružený takovýhle malý tábory po celé střední Evropě, nebo hlavně u nás. A to má nějaký úplně slyším, jak z toho jde, jak se to řekne. Ozvěna, víš, jako to. Echo. A dělám tam nějaký prostě magický rituály a tak, protože tam poměrně spousta té energie, nebudu teď do toho zacházet. Je to jedno z míst, kam jezdím moc rád, protože nevím zase, kdo z vás a jak moc věří na nějaký minulý životy a na nějaký možnost přenosu vzpomínek a jedno s druhým. Není to účel tohoto videa, ale prostě v té Osvětimi mám pocit, že tam svým způsobem patřím, že jsem tam asi nějakou dobu strávil za té války. A bohužel, pokud mám být upřímnej, tak úplně přesně nevím, na které straně toho plotu. To mi jakoby úplně není jasný.
Takže někdy se dostane do ruky nějaký takovýhle artefakt na německou armádu, konkrétně na jednotky SS, tak mi vždycky trošku běhá mráz po zádech a mám z toho takový hodně nepříjemný pocit a rozhodně se tím nechci obklopovat. Já jsem to tomu člověkovi se snažil nějak vysvětlit, že to není úplně vhodný dárek pro mě, aby to ve mně nezbuzoval nějaký prostě negace. Nicméně on jako říkal, že prostě už to tahat dom zpátky nebude, že ho nechce a pokud já ho nechci, že ho mám vyhodit ten kanistr nebo ho dát do sběru, nebo ho někomu darovat, nebo si s ním udělat, co chci. A já jsem o tím v noci přemýšlel a tak jsem si jako říkal, nebudu ho ničit, nebudu ho vyhazovat a napadlo mě, že bych ho mohl prodat. Ale bohužel nevím, kde se tady tyhle ty věci prodávají, nechce se mi dávat nějaký inzeráty a vlastně propagovat tím ještě víc ty vzpomínky na ty jednotky SS. Spíš by mě zajímal od vás nějaký návod, nebo tak, na koho se třeba můžu obrátit, jestli není nějaký klub vojenské historie, nebo někdo, kdo vlastně by to nepoužil k propagaci nějakého zla, nebo k propagaci nějakého rasismu, nebo tak, ale pokud jsou někde nějací chlapi, kteří třeba se zabývají nějakou tou historií vlastně těchto jednotek a neberou to nějak politicky nebo nějak extremistický, ale normálně prostě jako historicky, takže bych se s nima třeba mohl spojit a nabídnout jim ho. A buď bych jim ho teda daroval, ale radši mě tak napadlo, že bych ho prodal a nevím teda absolutně, kolik takováhle věc může mít cenu. Já doufám, že aspoň nějakých pár stovek nebo tak bych za ten kanistr dostal. A že bych vám tady veřejně slíbil, že pokud se mi podaří za to utržit nějaký peníze, takže bych je poslal na nějaký veřejně prospěšný účel, nebo jak se to říká. Trošičku bych si možná zlepšil tu svou karmu, pokud je to není můj jenom nějaký psychopatický pocit, ale pokud si někdy z minulosti táhnu nějakou trošku karmu, tak by to byla taková kapka, abych trošku nějak ty svoje předchozí činy i z tohohle života třeba obrousil. A napadlo mě, že bych to mohl poslat na nějaký účet, který podporuje buď třeba naše vojáky, naše veterány, anebo třeba nějaký pozůstalý po našich vojácích, protože už přece jenom i naše republika má svoje padlí v těch válkách a v těch misích a určitě existuje nějaký účet nebo nějaké občanské sdružení, které jde tímhletím způsobem podpořit. A to je vlastně konec tohoto videa. Chci po vás prostě, po svých divácích a kamarádech, dvě rady. V první řadě, jestli teda nevíte o někom, komu bych mohl tenhle ten kanistr nabídnout, aby mi za to aspoň nějakou symbolickou částku dal. A druhá věc, pokud se mi podaří ho prodat, tak na jaký účel mám ty peníze poukázat. Mně by se nejlíp skutečně líbilo, že bych to poslal na nějaký účet třeba obětem pozůstalým prostě po vojákách nebo pozůstalým po policistech, kteří třeba padli ve službě. Z toho by měl vnitřně takový dobrý pocit. Tak jestli víte přímo nějaké občanské sdružení nebo nějaký účet nějaké organizace, která není vyloženě nějaký podvod, ale jako skutečně by ty peníze použila pro ty pozůstalí, pro ty potřební, tak budu moc rád, když mi o nich dáte vědět. To je asi všechno. Věřím tomu, že spousta z vás se nad tímhletím videem trošku pousmála, ale pro mě to byla celkem důležitá věc. Takže těch pár, kteří mě sledujete pravidelně, a trošku té mé duši rozumíte, tak asi pochopíte, jak tohle to všecko myslím a budu rád, když mi k tomu třeba něco napíšete. A rozhodně, pokud by se mi podařilo získat nějaké peníze a poslal bych je na nějaký ten účet, tak rozhodně vás o to neochudím a dám sem veřejně nějaký ústřížek, třeba složenky nebo nějaký výpis účtu, nebo tak, ať prostě víte, že jsem nekecal. To je samozřejmě a pro mě to není absolutně žádný problém. To je pro mě všecko, kamarádi. Spolíhám na vás, že mi poradíte, mějte se, ať se daří.